Kovář na útočném výletě a velmi nepříjemná dorážka a ten tlak Frýdku. Tohle bylo dobré na Matulu, Matula zkusil backendem, pikladna a možná si vytvoří i další, střela Vébra, končí gólem Václav Vébr. Otázka je, jestli ještě tečoval kotouč Patrik Machač, vypadá to, že on bude označen jako střelec úvodního gólu dnešního zápasu. Každopádně skvělá střela Václava Vébra. Trestat soupeřovy chyby. A tady v hodně podobné situaci Jakub Strnad. Nebojí se vystřelit. A tohle je další šance, kterou spálil Jan Klos. A další situace 2-1. Redlich. Lukáš Daneček je na konci celé akce v rozhovoru. Bláha. Plně před branou volný Jakub Strnad, který posílá Kladno do dvougólového vedení. Lukáš Daneček neměl šanci. No a pro kladenského kapitána je to v letošní sezóně už sedmá branka. Stále to není nejlepší střelec. Tam Daneček byl u té bližší tyče. Matěj Pekr, výborná střela z první na tři, ale tady jde úplně volný. Roman Přikryl, skvělý obraný zákrok. Filipa Bajtka a znovu Roman Přikryl a teď už dává gol. Nádherné východ backendem, Kladno vede 3-0. To už v době, kdy byli Rytíři na ledě ve čtyřech. Poté, co se vrátil Martin Kihar z trestné lavice. Skvělá práce Romana Přikryla, byť na podruhé, tak překonal Lukáše Danečka. Mantinelu ty se museli opravit a proto ta vynucená pauza. Teď už se však pokračuje dál a tady je skvěle rozjetý Hořava. A po které se i upravila ledová plocha, uvidíme. Každopádně Kladno v plném počtu a tady je Jakub Strnad. Rána Ovčačíka a výborný zákrok Miroslava Kopce. Mantinelu, přijel mu na pomoc Strnad. Tělovka Matěje Pekra, olala! 4-0! Pro kladenský tým. Tomáš Kaut má dobrou rychlost, 3-1. Daniel Krušík těsně vedle. Ovčačík. No a nutno říct, že tohle bylo moc hezké od Ctirada Ovčačíka, který ukončuje možnost nuly čistého konta Miroslava Kopřivy.